Tohle není Royalko? Zdravím všechny, moje jméno je OG, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát můžete vidět můj ksicht opět na full screenu. Ne, že byste na to nebyli zvyklí, vy to vlastně znáte z videí. Takže to je vlastně v pohodě. Melu tady totální hovadiny, chtěl jsem vás jenom informovat o prázdninách. Já to vůbec nemám připravený, ale to nevadí, já to nějak zvládnu. Dámy a pánové, máme tady další prázdniny, dneska je tedy 30.7. Co to kurva? Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máte další video, ve kterém máte můj ksicht na full screenu. Ne, že byste na to nebyli zvyklí, vy to vlastně znáte z videí. Tam jsem vás na to nějak tak psychicky připravoval. A dneska si s vámi chci popovídat asi v takovém 3-minutovém, 4-minutovém videu o prázdninách a vůbec na to nejsem připravený, takže zkusím improvizovat, jo. Jenom jsem vás chtěl vlastně informovat, že videa budou vycházet pochopitelně i přes prázdniny, jenom nebudou streamy, budu si muset přetáčet videa, streamy teda budou, ale nebudou tak často, protože sem tam bude nějaká dovolená, takže budou třeba vycházet 2-3 videa po sobě a pak zase dáme stream, protože doteďka to bylo vždycky stream video, jak jste zvyklí. Takže teďka se to bude možná trošku takhle střídat, ale přes prázdniny videa a streamy budou, ok, sem tam se určitě něco objeví, 2x do týdne video určitě bude. Co jsem vám ještě chtěl říct, já nevím, to je asi všechno. Máme tady 1.7. Dneska to stíhám natočit i vydat ve stejný den, což je jako docela pochvala pro mě. Hej, ty vole, ze mě nebude vloger, to ne, tohle. Tohle video nemá 10 minut, takže tam nebudou ani reklamy. To jsem vám taky chtěl říct, jo. No a do komentáře mi můžete napsat, jestli jedete někam i vy, nebo jestli budete přes prázdniny doma, nebo jak to bude, protože já jsem si jistý jednou věcí. Dámy a pánové, musím vám říct ještě jednu věc. Minulej, nebo spíš předminulej rok, když byly prázdniny, to už jsem pochopitelně na YouTube natáčel, tak jsem zažíval úplně nejhorší období o letních prázdninách. To jsem ještě hrával cocko úplně každý den, CR-ko vlastně ještě ani nebylo před 2 rokama. A v cocku jsme byli 3 v klanu, jinak tam bylo furt plno, byli jsme v klanu 3, bylo tam totálně mrtvo, na mý videa se přes prázdniny vůbec nikdo nepodíval a já jsem z toho byl úplně strašně špatný. Tak doufám, že to nebude takhle od těchto prázdninách, doufám, že jste závisláci a doufám, že na ty videa budete koukat i přes prázdniny. A případně pokud jedete na dovolenou, tak se nezapomeňte na ty moje videa zase potom podívat, až přijdete z dovolený, abyste o nic nepřišli, ok? To je snad jasný. No nic, já vlastně, tohle bylo strašně krátká kravina, tohle by bylo teda z toho videa všechno, uživejte si prázdniny, utečou strašně rychle, vím to už takhle dopředu. A těším se na vás zase u dalšího videa, bude to CR-ko, máte se na co těšit a mějte se krásně, dejte like na tohle video, čau. Jo a vlastně vůbec nevím, proč mám na hlavě ty slukátka, budu už to ke mně nějak tak jako padne. Mě tady vlastně vůbec nic nehraje do těch uší, ale tak, no, aspoň jsem vám mluvil teďka do autra.